hier draußen. Vypadá to, že bude ještě větší zima než včera. Doufám, že nám přinesou aspoň grog. Ja, hoffentlich kriegen wir bald warmes Wasser. Ich habe seit 2 Wochen nicht gebadet. Kannst du dir das vorstellen? Ja, ich weiß, ich weiß. Tak, tohle je můj dům. Když sejdeš tyhle schody, najdeš tam zadní východ. Já tady musím zůstat, takže půjdeš sám. Musíš si pospíšit. Tým Helgi je u hřbitova, na konci města. Najdeš tam i vchod do krypty. Hodně štěstí. Střelím tě do ksichtu, ty slovanská svině. Víte co? Všichni jste ostudou říše. Střílej! Pojď za mnou! Něco pro tebe mám! Naši britští přátelé mi tady pro tebe nechali velmi užitečnou zbraň. Používá to stejné náboje jako MP40.
Už raději běž. Nesmí nás spolu vidět pohromu. Tun Sie mir nichts. Ich weiß nichts. Was ist hier los? Kamarádi, nezasloužili si takhle zemřít. Já vím, byl jsem u toho, ale nemohli jsme nic dělat. Byl to rozkaz přímo od paní Helgy. Já vím, byl to rozkaz. Museli jsme tu kryptu uzavřít, už nebyl čas. No a ten řev, slyšel jsi ten hrozný řev? Já ho mám pořád v uších a myslím, že ještě dlouho mít budu. Jo, to máš pravdu. Hrůza. Prosím teda, panáka.